Dobrý den. V programu připraveném regionální televizí TVS je čas na magazín z Kyjova. Nové auto dostali klienti domova Horizont. Vůz, na který se poskládali sponzoři, jim poslouží k přepravě třeba na sportovní a kulturní akce. Vozový park domova Horizont v Kyjově se rozšířil o nový tzv. Sociální vůz. Jedná se o běžný osobní automobil, který je ale doslova celý polepený reklamami. Zaplňují ho loga sponzorů, kteří se složili na jeho koupi. Největšími byli Jihomoravský kraj a město Kyjov. Auto by ale nebylo bez množství drobných firm, které na ně také přispěli. Je to vůz, takzvaný sociální vůz, na který se složili sponzoři, 31 sponzorů před zařízením je seznam, nebudu všechny vyjmenovávat, tým by jim chtěl předem poděkovat. Vůz bude sloužit pro naše uživatele, pro chráněné bydlení, na ježdění na různé akce, soutěže, závody. Tento způsob podpory potřebných realizuje už 20 let společnost Compact z Poděbrad. Za tu dobu se jí podařilo zajistit přes 500 automobilů pro organizace pečující o postižené lidi. Podobné vozy jezdí už i na Kyjovsku nebo na Hodonínsku. S žádostí o příspěvek se přitom společnost Compact snaží vždy obrátit na místní podnikatele. Ty částky ty jsou opravdu různý, jo, podle možnosti těch přispěvatelů. Podle plochy se dá vyčíst, teda tady příspěvek byl větší, je to samozřejmě od toho závislý. A jaký z toho je pocit nebo výsledek? Můžu z toho mít dobrý pocit, že přispěli, doufám, že na dobrou věc, myslím si, že ano. A že vlastně bude jejich logo vidět v souvislosti s tímhle s tím projektem. Domov Horizont, který pečuje o mentálně postižené, také postupně rekonstruuje a zatepluje jednotlivé pavilony. Letos se podařilo dokončit další část. V Lodi jsme dělali budovu D, teď jsme udělali budovu ředitelství, plus kde jsou uživatelé, takzvaná skupina C, to jsou ti nejlepší, dalo by se říct, nejvíc pohybliví. Izolace a částečná výměna oken přišly na necelé 4 miliony korun. Opravy budov budou pokračovat v dalších letech. Loni na konci září jsme s naší kamerou navštívili obyvatelku domu s pečovatelskou službou Jaromíru Tulisovou, která slavila sté narozeniny. Od té doby se u ní moc nezměnilo, jenom jí přibyl další rok. V podivuhodné pohodě a v dobrém zdravotním stavu se dožila 101 let nejstarší obyvatelka domu s pečovatelskou službou v Kyjově Jaromíra Tulisová. Oslava nebyla tak velká jako před rokem, kdy se řadila mezi stoleté. Přesto jí přišel popřát starosta František Lukl s radní Janou Trušingerovou a přijeli i její potomci. Hodně zdravíčka, zdaru a bystré mysli. Se vám daří, tady malá kytička od nás. Přijedou kolíňáci, syn, tak to trošku oslavíme. Já už potřebuji víc klidu. Vždycky za mnou přijedou se podívat, jestli ještě třepu nohama. Narodila se v Domaníně u Bystřice pod Pernštejnem v době války 27. září 1915. Během života se s rodiči a později s manželem několikrát stěhovala, třeba do Velkého Meziříčí nebo do Doupova na Karlovarsku. Až před více než 65 lety zakotvila v Kyjově, kde pracovala jako učitelka ručních prací a později v prodejně hudebních nástrojů. U nás nikdo se nedožil takového věku. Akorát babička, ta měla 83. Ale jináč manžel měl 70, v 95. roce. Otec měl 78, moje máti měla 54. Většina z nás může paní Tulisové závidět, jak jí slouží zdraví. Ještě donedávna chodila sama na nákupy a četla si třeba svého oblíbeného Jiráska. Teď už přece jen víc spoléhá na personál domu s pečovatelskou službou, který jí rád vše potřebné obstará. Chodím s tím chodítkem. Projdu se někdy, když je hezky, tak si projdu po venku tady, po našem, v tom okolí, anebo chodím tady po chodbě. No a protože vidím čím dál míň, tak toho moc nemůžu číst nic, na televizi už taky moc nevidím. Recept na dlouhověkost nemá. Snad jí pomohl sport, kterému se věnovala hlavně v mládí, třeba když dojížděla na lyžích do zaměstnání. Jaromíře Tulisové přejeme hodně zdraví a za rok se těšíme na viděnou. Městské kulturní středisko připravilo na poslední měsíce roku řadu atraktivních koncertů. Na ty nejzajímavější se vyplatí pořídit si vstupenky předem.
Vánoce jsou sice ještě daleko, městské kulturní středisko v Kyjově už ale teď upozorňuje na nutnost pořídit si včas vstupenky na kulturní vystoupení, která se v předvánočním období konají. V Kyjově totiž bývá často beznadějně vyprodáno a kdo si nekoupí lístek včas, mohl by litovat. Nejbližší koncert, takový velký, vynikající, co nás čeká, tak je hned 2. listopadu. Je to koncert pana Václava Hudečka, který není v Kyjově poprvé. Zatímco vystoupení Václava Hudečka bude patřit k vrcholům letošního cyklu Klubu přátel hudby, další koncerty už budou skutečně adventní a znít na nich bude opravdu široká škála hudby. Další koncerty, tak jsme vybrali 29. listopadu koncert Václava Neckáře a skupiny Bacily. Koncert se jmenuje Mezi svými a je to taková retrospektiva jeho hudební kariéru, takže zazní všechny skvělé hity, které kdy v životě nahrál. Následovat bude 8. prosince vystoupení skupiny Kamelot. Tu mohli vidět třeba návštěvníci letošního Žalmanova folkového Kyjova. Tentokrát ale bude mít nečekaného hosta Láďu Kerndla. Už se pak jako naladíme na ty Vánoce s nimi. A potom nás čeká také koncert Grande Moravia a jejich hostů. Všechny vstupenky je možné získat běžným způsobem, tedy v pokladně Domu kultury, v informačním centru a v síti Ticketportál. Poslední letošní farmářské trhy se odehrají v pátek 7. října od 7 do 15 hodin před Domem kultury a městskou tržnicí. Čeká vás obvyklý sortiment výrobků. Skupina Muži Q pokřtí své nové album 7. října ve 20.30 v Malém sále Domu kultury. Poprokovou formaci možná znáte pod jejím starším názvem Kloáka 69. Nejznámější kyjovský umělec Miroslav Tichý zdaleka nebyl jen fotograf. Výstava jeho prací v galerii Doma bude proto obsahovat taky obrazy a kresby. Vernisáž se uskuteční v pátek 7. října v 17.30. Výstava potrvá do 6. listopadu. Kyjovský magazín právě končí, ale naše vysílání pokračuje a my budeme rádi, když zůstanete s námi. Na viděnou.